Bebe. Jdeme se pát na naše kolegy, youtubery. Oh, I've been seeking forgiveness, 'cause I know I was wrong. Oh, I'm running out of time, I have to stay strong. Práce, ještě teďka jela něco vyzvednout, někde za chviličku přijde. A já jsem se rozhodl, že dneska natočím vlastně nějaký takový krátký vlog. Jedeme odpoledne, už jsem to dával teďka i na Instagram, jedeme odpoledne nebo v podvečer v 17.30, jdeme na dokument nejsledovanější, určitě znáte, nebo jste o tom asi slyšeli. Je to vlastně dokument o youtuberech a my se na to dneska jdeme do Cinestaru do Ostravy podívat, takže jsem moc zvědavý, jaké to bude. Samozřejmě jenom já a Evča, jenom naš to bude hlídat babička, že? Joni, dej si brýle, ať si frajer, pojď, tak, počkej, tak, ukáž se, jo, Joni, Jonašku, dívej, takže my se jdeme na to mrknout, já dneska tak něco natočím zase každopádně, no a uvidíme, jsem fakt na ten dokument zvědavý, protože prostě je to ta naše branže. Takže nás to prostě zajímá, jak to natočili, co tam bude zajímavého a tak dále, takže se na to těšíme a dneska vás vezmeme sebou. Ty, dal jsi to opačně, Jonašku. Bebe. No? Dej si, a máš je opačně. Máš je opačně. Tak, otočit, no, otočit, tak. Tak. To jo. Ne, já ti to nasadím, jo? Chceš? Počkej. Bebe. Počkej. Tak, já už jsem teďka přijel do práce, nebo takhle, ještě nejsem v práci, teprve jsem přijel. A jdu něco teda popracovat, Evče teďka je doma s Jonáškem. A já jsem před maličkou chvíli natočil ještě video ohledně toho, jestli byste chtěli, aby Evča natačila nějaké hauly, DIY, nějaké videa o Jonáškovi a tak dále. Někde tady to video dám, tak když tak si pak to můžete pustit a vlastně ptám se vás tam na nějaké informace, takže určitě na to mrkněte potom, jak se díváte na tady tento vlog. Takže čaute. Čau, já už jsem dneska říkal jednou čau. Jo, já už jsem tady taky, takže čaute. My už jdem teda s Míšou do Cinestaru na ten film. A víš, jak se jmenuje? No, počkej. Nejznámější nebo ne? No, je to podobného něco. Nevím. Nejsledovanější. Nejsledovanější. Jo, a Michal mi říkal, protože půjdeme na film, do kina na film na nejsledovanější. A já říkám, jak se jmenuje? Jo. A on říkal nejsledovanější. Já jsem myslela, jako, že to je nějaký nejsledovanější film. Tak jsem se ptala, jak se jmenuje. No. Takže to bylo fajné. Takže my jeden. Máme za hodinu to začíná, takže v pohodě. Musíme stíhat, ale že já musím ještě do CCC se podívat na boty. Botičky. Se podívat nějaké na podzim. No. Mám tam jedy takové vyhlídnuté, tak jsem zvědavá. No. A myslím, že stíháme. Je 16.22, takže myslím, že úplně v pohodě. Jo, akorát disky musíme vyzvednout půl hodiny předem. Jo, venku je zase úplně... Krásně. Úplně krásné počasí, že? Slunko svítí, vůbec neprší. No, a já jsem dneska jela do Těšína a byla jsem úplně naštvaná, protože máme nějaké debilní stěrače, které prostě rozmazávají. Ne, ale jede to v pohodě, jedu no, stěrače. Já nevím. A prostě jsem jela jsem po dálnici, tak úplně hnusně mrholilo takové mlíko úplně na to. Pohodě. Měla asi takže maskresko. Nešlo prostě vůbec vidět a do toho ještě já prostě furt hovořím očima, protože nejsem schopná si pořídit brýle a blbě vidím. Na dálku. Takže úplně mě pak bolela hlava, jak jsem přijela domů, úplně jsem z toho byla zničená, úplně se mi točila hlava.
takže jestli bude čas, tak se stavím asi do Grand Opticalu a domluvím si tam schůzku. Tak mi vyměří změření, oči, no? A teda budu si muset fakt už pořídit nějaké brýle, protože to... Ale já bych taky potřeboval, já bych tež potřebovala. Protože ale... mě už z toho bolí docela pořád hlava. A no, už to asi to není asi, dobré, no. Ty to máš asi horší, ale než já. Horší. Ale já ono to je jak kdy, někdy je den, že to je v pohodě, ale někdy úplně mě tak třeští hlava z toho, jak furt hovořím těma očima, jak prostě přiostřuju a už mě to začíná pěkně otravovat, ale na nervy, no, hlavně teda v autě. No to jo, no. A horší ještě, když je nebo večer, to je úplně špatné. No a jak pršelo dneska, to bylo úplně no, hnus. Takže my jedeme a, za chvíli se zase ukážeme se asi někde ve futuru. Třeba tam někoho potkáme z fanoušku. Třeba. Faninek. Čau. Jak jde Sinestar tam? Tak my už jdeme pro lístky do Sinestaru. Jsme teda ve futuru. Tady mají nějakého dinosaura. Jo. Tam je Sinestar. Tady bylo Jondovi. A jdeme se podívat vlastně na naše kolegy. Jdeme se pát na naše kolegy youtubery. Tak my si jdeme vyzvednout lístky. Jo. A tak si koupíme teda popcorn, dostala jsem ho slíbený. Jo. Takže na ten se těším. Víte? Stupenky. Mám 1+1 zdarma. Jsi tam zase něco byto, že? Počkej, to asi jenom tady, no? Jsou nějaké pokusy. Třeba tam taky jednou budem. Třeba jo. Tak, co ty tady zase vymýšlíš? Já? Co? Já? No? Co vymýšlím? Koupili jsme lístky, že? A ještě než bude kino, tak jdeme koupit boty. No, si se mi budou nějaké líbit. Michal říkal, že to jsou bagančata, ale on se nevyzná v modě, protože to se teďka nosí. Takže... Ale možná, že v tom bude vypadat jak... Mě by zajímalo, kdo to určuje, kdo to nosí, že se teďka nosí, jako. To prostě nějaký návrhář si prostě řekne, a to se bude teďka nosit. A všichni se z toho můžou postrat. A za druhé mi to asi nebude slušet. Jak to, že mám velké, to jsou 36. To nevím. Tak, fičíme. Tam. Čekaj, sál číslo 8? Jo. Tady. Tady. Osmička. Tady, jo? No. Operační sál. A to nikdo nebude ještě. Však. Ještě počkáme, ne? Si už chci sednout. Já se nikdo nebude. Ty jo. Jsme tady sami pro sebe, na youtubery nikdo nechodí. Ne, tak jako... Jestli to vůbec pustí, to jako... To je teda divné, prázdné kino. To nemám ráda. Ne, já jsem, jak jsem dělal rezervaci, tak tam bylo pár míst obsazených. Tady sedíme. Já jsem si potřeba koupit ty brýle, ale abych to vůbec viděla. 13, čeká, asi nejsem jistý, jestli jsme tu, ale asi jo. Tak, teď je tady tma, otevří je vy. Tlač. Ještě další tlačit? Ježišmarja. Tak co? Jak se ti to líbilo? Líbilo právě. Co? Líbilo, docela mě to překvapilo. Jo? Mm-hmm. Jako já musím říct, že mi se to taky líbilo. To, co jsem od toho očekával, jsem viděl. No a teďka fičíme domů. Babička hlídá Jonáška. A... Ještě doma něco asi natočíme. Jo, a jak to skončilo, tak Evče řekla, že doufá, že tam příště budeme my. Joni, řekni Justin Bieber. Justin Bieber.
Ještě řekni, Justin Bieber. Justin Bieber. A chceš pustit Justina Biebera? Řekni, Justin Bieber. Řekni, Justin Bieber. Justin Bieber. No? Co? Proč? Prosím vás, poradte mi, kdo máte doma psa, jak ho míjete, že tak jak hovado. Víte se, jak vypadáme tady všichni. No, jak to je šílené, to je šílené. Masakr. Já nevím prostě, jak ji mám utírat, jak ji mám umývat. Zůstaň. Dívej se. No, to je jak po výbuchu tady, ale. Dívej se na tu stěnu. No, já vím, budu muset vymalovat, no. Co ty tady děláš? Vaří. Vaří s maminkou, nešahaj tam. Nech to. Ne, to ne, to tam se nešahá. Vaří s maminkou? Kaši. Svítí. Svítí, no. Maminka vaří kašičku? Mhm. Co vaří maminka, Joni? Kaši mamik. Řekni, maminka vaří kaši. Joni, řekni, maminka? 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 Kaši, maminka. Kaši, maminka. Kaši. Mají. Pozor. No a naštěstí to je indukce a nepalí to. Jenny, řekni, pasí to. To nepalí. Ale tady palí. Nepalí. Tam nepalí. Ale tam palí, pozor. Tam palí, pozor. Tady palí. Palí. Palí, no. Řekni Justin Bieber. Justin Bieber. A řekni Slima. Slikap. Slikap. Pali, pali. A řekni, pali, co no? To máš? Co to máš? A co to je? 3, 2, 1, teď. Teď. Počítej, 1. 2. Sám. 4. 1. 3, 2, 3, 4, jed. 1, 2, 3, 4, 5.